Krásný den z obchodního centra Chodov. Mám tady dobrou zprávu pro všechny milovníky klasického puntíkovaného vzoru. I tuto jarní sezonu opět frčí, a to na všem, co se nosí. A není se čemu divit, puntíky jsou elegantní, hravé a nikdy jich není dost. Puntík velký, malý i střední, všechny jsou zde k nalezení. Vybrala jsem pro vás několik aktuálních potisků z puntíky, které by se do vaší kolaté sbírky mohly hodit. Velkým trendem je mixování různě velkých puntíků v jednom outfitu, například takto. Kombinace polkadot printu a kytek je opět na scéně jarních trendů. Takto potištěné šaty či košely jsou momentálně velmi in a nejlíp uděláte, když je zkombinujete s džínovinou. Ani investice do puntíka té kabelky by vás odradit neměla. Nejedná se totiž o žádný pomíjivý trend, ale naopak o nadčasovou a šik záležitost. Bude se vám jistě hodit na jednu sezónu. Velmi títěrný a mělký vzor puntíku je extra oblíbeným hlavně u klasičtějších střihů. Například zavinovací šaty nebo šaty s dlouhým rukávem budou působit jak aktuálně, tak i nadčasově zároveň. Takové elegantní a sofistikované střihy se velmi dobře hodí jak do práce, tak i na večerní vycházku do města či restaurace. Pokud jste ale spíše vyznávačkou sportovního a pohodlného stylu, i pro vás mám puntíkovou nadílku. Například tato příjemná a hřejivá mikina. Přeji vám, ať si užíváte nadcházejícího jara. My se uvidíme brzo u dalších videí.